Málo kdo ví, že na našem území bylo bohaté a mocné keltské Oppidum, které svou rozlohou na 170 hektarech bylo dokonce druhým největším městem v celé Evropě. Obýval ho kmen Boojů, nesmírně schopných a silných válečníků, který se mnohokrát účastnil bitev proti Římanům a který dal název naší zemi, našim řekám a částečně je dodnes součástí našeho genomu. Do dnešních dnů se dochovaly původní široké cesty, mohutné valy a zásobníky na vodu. Vybudované opevnění bylo dlouhé 9 kilometrů a jeho obranné valy dosahovaly místy do výšky až 9 metrů. Za mohutnými branami se nacházely ulice, které obklopovaly dřevěné domky různých řemeslníků a volné prostranství, kde bylo možné v případě ohrožení zbudovat provizorní ubytování až pro 40 000 osob z širokého okolí. Věnovali se zemědělství, hrnčířství, šperkařství, těžili z okolí zlato, razili zde mince a z dalekých krajů dováželi sůl, kovy i jantar. Oppidum mělo své centrum na vrcholu kopce, Akropoli, kde se nacházela svatyně a sídlo duchovních vůdců kmene. Akropole byla oddělena další hradbou a přístup sem byl omezen. Jednalo se o posvátné místo, kde bylo možné spojit se s Bohy. Poměrně rozsáhlý archeologický výzkum zde v minulém století odhalil základy kamenného chrámu, který je nejstarší zděnou stavbou u nás a jedinou svého druhu ve střední Evropě. Velikost i význam Akropole s ní činí jedno z nejposvátnějších míst kmene Boojů. Při vykopávkách se poblíž chrámu našly desítky stříbrných a bronzových koleček upomínajících na boha Taranise. Stejně tak drobných dokladů o uctívání bohyně lovu a luny, jež má ekvivalent v řecké bohyni Artemis. Tohle je ten stříbrný amulet, teda ten olověný amulet. A tohle je moje rekonstrukce třídimenzionální části těch staveb. Jo? Tohle to je ten sokl. A jak zhruba bych si mohl, to je hypotéza, to berte jako hypotézu, představit tu nástavbu na tom. Podle řeckého vzoru nebo podle antického vzoru uzavřená cela a nějaký sloupy, který tvoří to průčelí. Tohle je ta trojboká stavba. Každá strana měřila 9, 10 a 11 metrů. Do výšky přes 3 metry. Zachovaná. Je to jediný první nejstarší doklad hrázděného zdiva v Evropě. Já sama jsem se tu před několika lety poprvé setkala s energií Velké matky. Na místě jejího uctívání, kde se dosud nekopalo. Zřejmě jsem nebyla sama, neboť tu za těch pár let místní lidé vytvořili pro ně malou svatyni. A spojení na Velkou matku tu od té doby značně zesílilo. Oppidum je národní kulturní památkou obrovského historického významu. O to překvapivější je, že se obec rozhodla zpřítomnit původní podobu místa tím, že bez výběrového řízení rovnou oslovila moderního architekta Josefa Pleskota. Nejprve přišel s návrhem barevných betonů v místech chrámu a svatyň a byli to až lidé, kteří se museli tisíci podpisy rázně proti takové podobě místa vymezit. Součástí projektu byla i malá rozhledna na okraji. Ta příliš nevadila, jenže ve skutečnosti pak byla postavena mnohem vyšší a narušila tak původní atmosféru místa. Mezitím se projekt potichu přepracoval, aby se vrátil v podstatě ve stejné podobě. Jen místo betonu bude téměř celá Akropole zasypána 1000 tunami štěrku. A to až do hloubky půl metru. Základy budov mají být z černého kamene. Plocha bude následně druhotně zatravněna. Stíží se tak pro archeology jakékoliv další výzkumy a nikdo už neřeší ani výrazné přehřívání půdy vinou masy kamene. Nemluvě o zbytečném zničení vzácných druhů rostlin.
projekt je docela jako velký zásah i do krajiny místní. Je to vlastně lokalita evropsky významná a obec nedělá servítky, jakým způsobem se to projednává. Ale v reálu to teda vypadá tak, že by se přivezlo kolik? Asi 5000 tun kamene a štěrku, s tím, že to tam mají dopravovat po relativně historické jako cestě asi 1200 nákladních aut, menších nákladních aut, a přesto vlastně velká zátěž pro tu lokalitu. A ta rozhledna teda, ta původně měla být menší, v původním plánu předloženým. No, pro jistotu vlastně ani to stavební povolení, který je vydaný, nebo bylo vydaný, tak ani radši nezmiňovalo rozměry té stavby, asi záměrně. V životě jsem se nesetkala jako stavař s tím, že by projekt byl tak, nebo ten samotný vlastně dokument, stavební povolení, jako kolaudační rozhodnutí vlastně následně, tak nikdy nebylo, nikdy se mi nestalo, že by se tam jako ty rozměry jako neobjevovaly v rámci toho dokumentu. Každopádně prostě se říká vlastně, že původní nějaký návrh, který byl v roce asi 2010 nebo někdy v těch letech, takže ta plošina vlastně proto byla asi o 4 metry nižší než to. A vlastně mělo to být původně, nemělo tak výrazně přesahovat vlastně jakoby ty stromy, ale nějak se to udělalo. A jde teda o projekt za 15 milionů. Teďka v současnosti vlastně to zpřítomnění, který je od pana architekta z Pleskota, tak má nějaký asi alokovaný nějakých 15 milionů, ale už je to z nějaký doby třeba před 2-3 rokama, teďka možná se to taky jako navýšilo už. Takže tak. Obec se před pár lety smluvně zavázala, že se bude o Akropoli starat a pravidelně ji sekat, tak jako tomu bývalo předtím. Od té doby však zarůstá neprostupnými nálety a ostružením. Když pohanská společnost kdysi požádala, aby si mohli na závisti postavit aspoň menší dřevěný idol, byli odmítnuti slovy, že by šlo o narušení piety místa. Nerušme pietu místa. Většina lidí si přeje jen prosté malé zítky, které vyznačí půdorysy chrámu a svatyní, tak jako se to dělá jinde. Bez milionových nákladů, bez zničení původních cest, bez zničení přírody.